strana 3, prázdný obdelník, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, utvoř otázku a odpověď. Dvě úlohy, které si máme číst, jdeme na ně. Dívka s copama má jedno červené jablíčko a dvě žlutá jablíčka. Podíváme se na znázornění. Tak, tady je znázorněné to jedno červené a tady ta dvě žlutá. přečteme si další malý pergamen. jedno červené jablíčko a dvě žlutá jablíčka. Někdo to klidně může to znaménko přečíst plus, takže jedno červené plus dvě žlutá. No a je tady o tom příklad Jedna a dvě rovná se tři. Ano, jedno červené jablíčko a dvě žlutá jablíčka rovná se tři jablíčka celkem. A ta otázka, kolik má ta dívka s copama celkem jablíček? No, vypočítali jsme, že tři. Takže odpovíme: Dívka s copama má dohromady tři jablíčka a jdeme číst další úlohu. Máma má dvě žluté hrušky a jednu zelenou hrušku. Znázornění. Je tady znázorněno všechno. Dvě žluté hrušky, tak ty jsou tady. Jedna zelená, ta je tady na malém pergamenu. Si přečteme: dvě žluté hrušky a jedna zelená hruška takže to je takhle dohromady. Kolik je to hrušek? 3. Takže ten příklad 2 a 1 rovná se 3 nám přesně říká, kolik je to dohromady. A naše otázka, jak bych se mohl zeptat? Jo, už vím. Kolik hrušek má máma celkem? 2 a 1 rovná se 3. Takže máma má celkem tři hrušky. Prošli jsme si celé druhé cvičení a vy určitě dokážete nyní vypočítat příklady 1 a 2 rovná se 3, anebo obráceně 2 a 1 rovná se také 3.